Zdravím všechny úplňáky, já jsem Honza, já jsem další Rejka z Minecraftu. Dneska jsme na serveru Hive a zahrajeme si Dropper. Tak jo, jistě jste viděli video od Tokana, ale já jsem si řekl, že bych to taky mohl natočit. Natáčím to asi den nebo dva po vydání Tokanovo Getdownech, takže nevím, jestli to vyjde po nějak po chvilce nebo až třeba po díl, ale my už jsme přímo ve hře. A já si myslím, že mě Getdown v celku jde, ale tohle se vypadá docela jako těžce. Vidím, že... Ježišmarja, co to okolo mě polítlo. To já bych málo spadl na jediný blok. Tak, rychle tam, pak, tak, nazdá. Tak, rychle dolů takhle, nice. To kde, ježiš, dobrý, město laglo. Super. Tak, dobrý. Jsme dole a rychle se vyšplhám sem. Tak, op, tak jsme tady brzo, podle mě. Podle mě jsme tady dost brzo. Jo, výborně, jsme taky dali, nice. To je dobrý, to se mi líbí. Podle mě jsme i docela ve vedení, ty brďo. To se mi líbí. Ale někdo už je první, ty jo, to mi neříkej. Už druhej, cože? Vy jste blázni, hoši, vy jste blázni. Každopádně, pokud se vám videjko líbilo, líbí, pardon, tak zanechejte like, odběr či koment a... Já jsem to dokončil, kolikátý jsem byl? Třetí, no tak jsem na bedně, no. Tak jo, máme 10 vteřin do startu další hry. Dneska bych dal jenom dvě hry, protože ten Getdown taky není na chvilku ani na dlouho, takže Getdown je taková pohodová hra a vy mi do komentářů můžete napsat minihru, kterou bych si snad měl zahrát, kterou byste na tomto kanále chtěli vidět. Po případě třeba sérii nebo tak něco. A tady to vypadá teda pěkně těžce, ale... Jo, jasně, ale se, vy hodně vedu tu, jo, teď se mi předběh jak nikdo. Rychle, kde je portál? Kde je portál? Tady je portál. Dobře, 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 dobře. Ale vypadá to, že jsem ve vedení. Kdybych teď neumřel někdy, teď jako jestli neumřu. Ježiš, no tak teď jsem to zakřek jak nikdo. Ale vím, kudy mám skokčit. Ne, jo. Dobře. Dneska mi to poprvé zase dané. Poprvé, ale fakt jako poprvé a naposled. Jo, Teď jsem to fakt zakřik, protože... Já teď vůbec netuším, kde je portál, že? Dobře, takže jsem neskončil na bedně. Podle mě to mám nějak doskákat, ale... Co? Ta logika, no, taky. Já nevím vůbec, kde je portál. Já možná podle mě musím doskočit až dolů. Jo. Dobrý, to je prostě Hive, no. Dobře, super. Nice. Dobře, teď jsem se málo zabil. Tady to je hrozně špatná mapa na, jako... Tady ten, kdo to dá fakt jako na poprvý, tak je fakt borec. A já si myslím, že tohle mapa mi to teda pěkně poprdila. Ale jako solidně, no. Dobře. V pohodě. Tak, dobrý. Oni už to dva dokončili samozřejmě. No jo, no. Já se nebudu nervovat. Ale já jsem tu finish. Tak jo, já doufám, že se vám videjko z Dropperu líbilo. Pokud ano, neváhejte dávat lajky, odběry či sdílení a já se s váma loučím. Čau. Jen tak na závěr se omlouvám, ten konec si jako natáčím až potom, protože jsem trošku nevyladil zvuk, tak se na mě nezlobte, ale není to tam moc slyšet. Čau.